Přitom modlitba je jednoduchá. Je to o tom, že dítě hovoří ke svému otci a hovoří mu o tom, co potřebuje. Jiný problém vidím v tom, že někteří křesťané mají pocit, že Bůh preferuje chvály před modlitbami. A říkají, že když chválíme, je to lepší čas než modlitba. A ve skutečnosti stavíme chvály proti modlitbám a opačně. V Biblii ale není nic podobného vidět. Bůh nikde v Biblii nestaví modlitby proti chválám a chvály proti modlitbám. Bůh má rád i modlitby, i chvály. A obojí je pro Boha stejně důležité a má své jedinečné místo v životě křesťana. A přesto musíme, nebo máme někdy takový pocit, že když jsme Boha jenom chválili a o nic jsme neprosili, že jsme prožili pro Boha hodnotnější čas. A máme pocit, že když Bůh, nebo když přicházíme před Boha a předkládáme mu stále nějaký modlitební seznam, že s námi není spokojen. Ale on je otec, který rád slyší prozby svých dětí. Ježíš říká, abychom řekli otci o tom, co potřebujeme. On to chce slyšet. Problém je, když pouze Boha prosíme a nezáleží nám na jeho království. A nebo mu nejsme dostatečně vděční. Obojí, jak chvála, tak i modlitba mají své jedinečné místo v životě. Když studujeme modlitbu Ježíše, pak je to mluvení a je to prozba. Chtěl bych ještě něco říct o hlasité modlitbě. Je mnohem jednodušší při modlitbě, když jsme třeba sami a modlíme se sami, modlit se nahlas než pouze v mysli. Pokud máš problémy s neposednou myslí během modliteb, pak zkus slova. Slova se netoulají tak jako myšlenky. Ano, někdy může, se můžou i slova toulat, že dobře to známe, že někdy můžeme se modlit a přemýšlet o něčem jiném. Ale slova se toulají mnohem méně, než myšlenky. A vím, že to, co vám říkám, jsou tak samozřejmé věci, ale mám naději, že to někomu může pomoci, když se modlíte. A tak jeden z důvodů, proč je pro tolik křesťanů obtížné se modlit nahlas před druhými křesťany, je ten, že se nemodlí nahlas ani sami. Mnozí se pomodlí pouze v myšlenkách a nikdy si nezvykli na zvuk vlastního hlasu během modlitby. A tak mají dvojitou psychologickou bariéru, kterou musí překonat. Musí překonat bariéru modlit se nahlas před druhými, ale také sami před sebou. Když se modlíte, řekl Ježíš, jděte, zavřete za sebou dveře a říkejte, jak jednoduché to je. A přesto tak veliké množství lidí neříkají své modlitby, ale pouze své modlitby přemýšlí. Což je nesmírně těžké dělat. Mnohem těžší, než říkat své modlitby. A Ježíš nás učí a říká, říkejte, Otče náš, Vím, že to, co říkám, jsou pro některé lidi tak naprosto samozřejmé věci, ale chci být v tomto kázání praktický a pomoct některým lidem. Modlit se nahlas je někdy nesmírně těžké i a bez Ducha Svatého je to někdy naprosto nemožné. O co více je těžké modlit se pouze ve své mysli a myslet své modlitby. Když se scházíte, říkejte: odčenáš. A možná bychom mohli touto modlitbou zakončit. Otče náš, si na nebesích, posvět se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš ve dej nám dnes a odpuznám naše viny, jako i my odpouštíme našim vynikům. A neuvoď nás do pokušení, ale zbav nás ode zlého. Neboť tvé je království i moc, i sláva na věky. Amen.